Nazdar lidi, dnešní video nebude nic moc jakoby o tréninku, ale jak jsem natáčel kardio a jelikož kardio je nudný, tak jsem si řekl, že si dám nějaký olympijský lifty, které jsem zkoušel myslím po druhý nebo po třetí v životě a neměl jsem ani stojánek nic, takže jsem natočil prostě jen tak z fleku, co mě napadlo teda. Jsem si tam teda dal kameru a začal jsem natáčet. V podstatě jsem se nechal inspirovat tréninkem, co jsem měl s Fredym, ještě v Česku. A k tomu bych teď jako něco řekl. Nejde tady ani tak o váhu, ale o to, že se musíte naučit ten nový pohyb, nebo několik nových pohybů, případně cviků. A tady overhead squat, jakože dřep, byl dost těžký poprvý. Jo, tady můžete vidět, jak mi to ujelo trošku. Ale fakt jakože ty ramena, zápěstí a všechno prostě musí být v lati, jinak prostě se třepete strašně a musíte se stabilizovat, no. Ale tady jsem se cítil na to silný. Jinak jsem si dal pár setíků s tyčí, pár setíků s pětkama na každé straně, pak s desítkama, i když teda tam nemají ty crossfitářský kotouče, aby to mělo tu výšku, z který se jakoby začíná jako normálně, třeba mrtvola a tak. Tak jsem začínal trošku níž, ale to nevadí. No jinak pár typů, to tam myslím ani na kameře nebude vidět. Musíte myslet při tady těchto věcech na, musíte tady těchto cvicích na hodně věcí, co se týče co a jak zapojovat, jo, jak nepřekrucovat zápěstí, což byl asi můj největší problém. A pak taky to, že do té tyče se má jakoby bouchat stehnama, což jsem se nemohl hodně naučit. Tady v tomhle tréninku, který trval nevím, asi 45 minut, strašně teda intenzivní. Úplně jsem nemohl dýchat, skoro jak nějaký sprinty, ale furt lepší než prostě na pásu kardio. To by mě nebavilo, tak jsem si dal tohle. No jinak tady teď jsem si zkusil, že je prostě, jak jdete od těch kolen, tak musíte vlastně do té tyče těma stehnama bouchnout. No. Jinak tady vlastně za mnou týpek. Já jsem jenom chtěl říct, že takhle se třeba jako biceps necvičí. No. Loket by měl být u těla a na jednom místě. A celá dráha pohybu, jo, nejenom takhle, na té vrchní části, nevím, co tam zkoušel. A to je jenom tak vsuvka, no. Každopádně na ten overhead squat mám širší postoj. Ruce někteří, nebo i Freddy, měl vlastně na tyči ještě dál od sebe, což nevím, to mě nějak prostě zápěstí nebere, takže to radši nedělám, takže takhle mě to vyhovuje, ta šířka. No a krom tady těch kvínu nebo džerku nebo jak se to jmenuje, těch zdvihů a podobně, tak jsem si zkusil i čelní dřep. A pak vlastně ještě push press. Push press dělávám normálně třeba někdy v tréninku s 60 kg, ale tady tohle bylo jako v rámci kardia a rozpohybování celého těla a naučení se techniky, na který, jak jsem s ním prásknul, tak to už jsem toho měl dost, že už jsem nemohl. No a jak jste mohli vidět, jak jsem tyčinku položil, tak to bylo zrovna špatně. Tam mi taky Freddy říkal, že tak se tyčinka pokládat nemá, zvlášť když tam bude mít člověk víc jakoby váhu, což na konci vám ukážu srovnání, jak by to mělo vypadat a jak jsem to dělal já ze začátku. A tady po každý, když jsem to takhle nadhodil na hlavu, no to zrovna nevidíte, tak jsem to zápěstí měl prostě vykroucený strašně hodně dozadu. Což říkal, že je špatně prostě držet jakoby ruku i zápěstí rovně a v tom držet tu tyč, jestli chápete, jak to myslím, no. Aby prostě nedošlo ke zraněním a tak, no. Asi nejlepší by to bylo dělat bosky anebo případně nějaký lifterský boty na to, protože tady ty s tou výstelkou, nevím, nepřišlo mi to znamená nejlepší. Jinak z toho, poprvé, když jsem to dělal takhle, tak mě bolely vlastně ramena. Trošku ruce, protože jsem to tahal trošku taky bicepsem, což by se teda nemělo, jakože ten clean and jerk, nebo co to je, prostě z té země na ten hrudník, na ty klíční kosti. Ale hlavně trapez, jo, jako už je úplně brutálně, jak držíte tu tyč nad hlavou v tom dřepu a teď dřepujete, tak jako dalších pár dní jsem byl úplně z tohoto. Mě to jako bolelo, no. Ale to jako, jak tohle budete cvičit víc, jako každý jiný cvik posilovně, tak to v podstatě přejde, nebo ty svaly se zesílí, že jo. No jinak tady jsem zkoušel techniku, jak jsem říkal vlastně, ty stehna a celkově prostě se soustředit na to, no. Budu to zkoušet tu a tam, třeba místo kardia, nebo tak. Prostě doplňkový jakoby den, trénink.
vlastně začínáte z polohy jakoby mrtvýho tahu, takže rovný záda všechno. Ale ještě víc bych řekl, že naklonit se dozadu, abyste mohli s tou tyčí si o ty stehna jakoby bouchnout. Jo. A tady na tom videu nebo takhle to nejde vidět, ale v zrcadle nebo potom jak jsem skončil, tak se mi to docela i dařilo, takže jsem měl prostě červený stehna, což jako bylo dobře. A potom jak jsem si dělal ty nahrávky, tak jsem si uvědomoval, že ani nemám pořádně zpevněný zadek a takový ty věci, to vám taky ukážu. Zase, položil jsem to jako špatně, jo, to jste mohli vidět. A každopádně, teď vám tady ukážu, když si stoupnete, jak by měl být jakoby střed těla pevný, nebo jak vám vystrukuje pánev dozadu, že nemáte jakoby pevný gluťáky a hamstringy, takže tak, takhle mám povolený, zatnutý, povolený, zatnutý, jo, vidíte, že prostě jste víc jakoby rovně k zemi. Teď vám to trošku přiblížím. To ne, že by mě stál pindour, ale to jsou tak blbě daný kraťase a ještě je mám dokonce spadlý. Už zatlý, nezatlý, jo. Zatlý, no a s těma zatlýma prostě a z pevnice a jít do toho dřepu, no. Na to taky člověk musí myslet i u více cviků, ale u tohohle obzvlášť, no. Pokud třeba nad hlavou drží 80 a víc kilo, no. Nejvíc jsem teda zkoušel 60, ale to už bylo moc, no, takže. Chce to trénink, no není to něco, na čem budu zakládat trénink, ale prostě jenom vyzkouším si, no, tu a tam tohle. Hlavně už jste naučili, jinak tady budete moct vidět správný položení versus špatný. A pak už video bude končit, takže se můžete podívat, jak by se to mělo dělat, a další videa, zatím čus.